Já jsem chtěl hrát fotbal a naši fotbal a sport celkově mají taky rádi, takže tam nebyl problém. Jediný, co vím, že tenkrát kluci už tady byli přihlášený a já jsem strašně chtěl jít a nějak jsem dostal špatnou známku zrovna ve škole a trošku jsem si to vybrečel, aby jsme vůbec na ten trénink tady šli, protože tenkrát to v ten fotbal byl spíš ta sranda a hodně jsme si tady užili s klukama. Pro mě to byla úplně krásná vzpomínka, protože to bylo v té době pro nás kluky něco úplně novýho, je do zahraničí, do Německa. Když jsem byl tak malý, tak už jsem si myslel, že tohle je něco tak velkýho pro mě, že už mi to i stačí. My jsme jezdili na zápasy, takže přijeli 2-3 rodiče třeba, jeli jsme s nima autama, takže ještě když mohli, tak ve volných chvílech jezdili s náma po zápasech, takže vlastně s náma jako rodiče žili. Každopádně rodiče by Ať už z něho jednou bude fotbalista nebo hokejista, nebo dostane se někam, nebo v 15 skončí, tak by ho měli každopádně ve sportu podporovat. Pro mě ten nádech tady, že jsem tady začínal s fotbalem, strašně příjemný. Hlavně to byl asi Tomáš Necit, který tady začínal a v mladších žácích šel potom do Slávie na základě nějaký dohody a smlouvy a ze Slávie pak se dostal do CSKA Moskva, do reprezentace. Byli tady další hráči, kteří třeba hráli i za reprezentační výběry České republiky. V podstatě vycházíme tý mládeži vstříc, ty nejmenší mají nejčastěji šanci se dostat na tu travnatou plochu. A v podstatě tady trénují děti od nějakých, bo chodí na předpřípravky od asi 4-5 let podle toho, jak jsou samostatní a jak dokážou se s tím fotbalovým míčem trochu vyrovnat.